Že dobrý den. Dobrý den. Tak dneska já bych to vzal jenom na úvod, že jedeme z kafe. Ano. Jedeme od našeho věrného fanouška, možná nejvěrnějšího fanouška hned po mojí mámě. No tak v podstatě jedeme od obou. Od obou, ano. Ano, jedeme od mámy i od Zbyňka. Takže zdravíme mámu a Zbyňka. A tím jsem chtěl elegantně říct, že si strašně moc vážíme toho, co se nám stalo v těch komentářích, že nám prostě začali lidi psát, ať přijedeme na kafe k ním. Jo. Takže zdravíme do Ostravy, takže do zdravíme Brna. Zdravíme do Ostravy a do Brna. A jinak jako to nejsou nějaký plány řeči, my tam určitě přijedeme. Jo. To, já to prostě veřejně takhle slibuju, protože to je úplně, úplně skvělý. A na Brno máme se obzvlášť. Hroznou radost. Jo, já mám velkou radost, protože Ostravu mám rád a Brno mám taky moc rád. A myslím, že my oba dva máme k těmhle dvěma městům takový jako kladný vztah, takže... Tak já do Ostravy vlastně jezdím i služebně, že jo? Tak no. Jako, mám to tam ráda, no. Takže se fakt na to těšíme a jako... Všichni nás teda zvou na to kafe, jo? To znamená, takže nestýďte se nás pozvat i vy ostatní, to je úplně jako v pohodě, no. Tak jo, tak zase máš zatajené dnešní téma. No, hele, já jsem si říkal, že Rysna to nepřišla doteď, takže to nechám jako takový foreček a... Já jsem o tom ani nepřemluvil. Přesně. A že na to... No ne, to, ono totiž toho je plný Facebook. Rozumíš? Toho, o čem já chci mluvit, jo? No nejsem takový fanoušek Facebooku jako ty. Ne, to je úplně... To je všude prostě, jo? Jo. Je, no. Ne, tak chtěl jsem jenom takovou historku, jo? A protože myslím si, že těch těžkých témat je hodně, tak co se mně stalo tento týden vlastně? Existuje nějaká... Soutěž, minule jsme mluvili o těch soutěžích, soutěž o básničku, která je zaměřena na kybernetickou bezpečnost. Je to pro děti od 4 let a lidi tam můžou posílat svý nápady a oni ti pak pošlou nějakou flešku nebo tak, nebo já nevím co, jo. No a prostě je to taková soutěž, která, když ty básničky budou hezký, tak pak se použije vlastně jako k výchově dětí, jo, na různý ty materiály a tak. No a já jsem o tom vůbec nevěděl, že něco takového existuje, ale přijde mi to jako skvělý nápad. A je to soutěž. A je to soutěž, přesně, proto to říkám, je to soutěž, jo? A můj vztah k soutěžím je jasný. No po minulém díle ano. No, tak prostě jenom jsem teda udělal to, že, nebo jsem si to přečet na Twitteru, paní Sobková napsala, že tam je taková nějaká soutěž a že teda... Jestli někoho napadá nějaká básnička, no tak... Tebe napadla. Takhle, napadla mě hned, taková, jako bych řekl, no... Dovedu si představit, jaká. No, a prostě myslel jsem to jako for. A tak jsem jenom kliknul na tu stránku ty soutěže, ať nezdržuju. A teď tam bylo napsáno, že to je jenom pro lidi, kterým je maximálně 26 let, jo? Mm-hmm. No a tak já jsem jí tam napsal takový jako teda vtipný komentář na ten Twitter přímo. Jakože jsem už jako starý a tak básničku píšu aspoň tady jako a to jsem samozřejmě všechno udělal ve verších a tak dále, jo. A napsal jsem tam takovou jakoby legrační básničku o focení mobilem a o tom, jak si mají prostě děti dávat pozor a jak musí mít jako souhlas toho ty osoby a tak. No a byl to jako for, jo, jenom. Ale ona to nepochopila jako for a ona řekla, že ta básnička je hezká. A jak to tak na tom Twitteru jde, tak ona odpověděla, že vlastně jakoby tam označila i ty organizátory ty soutěže. Aha. A řekla, že je škoda, že tam... ti je víc jak 26 let. Jo. A mě to bylo jako dost jedno, jo. Ty rád soutěžíš. A no právě, já jsem si říkal, tak je to jako for. No a prostě představ si, že ty organizátoři ty soutěže... To posunuli. Ne, oni to neposunuli. Oni... prostě stanovili, jak to se fakt dá dohledat, jo? No. Prostě udělali novou kategorii. No tak to posunuli v podstatě. Ano. Takže díky tobě vznikla nová kategorie. No díky 26 tomu, plus. Jo, 26 plus. A že teda jako to tam mám poslat. Mě veřejně jakoby ty organizátoři vyzvali, jo? A já jsem to teda poslal. A ještě jsem vymyslel 3 další básničky a ty jsem jim tam taky poslal a napsal jsem jim, že já žádnou výhru stejně nechci a že prostě je to super nápad, jak pomoct těm dětem a že teda jako, ať si s tím dělají úplně, co chtějí, jo.
oni mi odepsali, že to ne, že samozřejmě, když bych to náhodou nějak jako někde používal, jak mě prostě jako budou třeba citovat a tak, já jsem řekl, že o to nestojím. Dal jsem souhlas. A prostě druhý den, nebo možná ještě ten den večer, teď bych nerad kecal, tak jim přišlo 26 básniček. No tak to je hezký, ale... Od starších lidí, no. jako než je 26 let. Do té kategorie dvojí. Do té kategorie mojí, jo. No. Takže proč to vlastně jako říkám? Protože tohle to je přesně to, co já nenávidím na soutěžích, jo. A to, co naopak miluju na tom, když se ty učitele spojejí, když, jak říká Daniela Tůr, když vzniká ta synergie, prostě mě je úplně ukradená nějaká propiska soutěž. Nebo fleška nebo soutěž. Nebo že budeš první. Ale přesně tak. Ale prostě vedlo to k tomu, že 20 teď... lidí třeba vymyslelo básničky, které pomůžou ochránit ty děti. No, a to mě úplně jako dostalo. No, to je jako super. A říkám, proč to říkám? No, protože i takhle maličká hloupost, jako je nějaký maličký komentář, jenom, jo, prostě může, sama o sobě třeba nic neznamená, ale může to spustit lavinu, jo. A já jsem si na tak to... Tak ale víš co, jako ono v tomhle dnešním světě i třeba nějaký smiley, když ti někdo pošle třeba do SMSky, tak ti to kolikrát, jo, jako je to taková rychlá vzpruha a rychlý, jako... Nebo like, když dá někdo palec nahoru no, videu. Tak jako... Ne, ale bez legrace. Jako je to v současné době braný s daleko větší váhou, než třeba jsme si mohli kdy představit, tak bych řekla, jo? Jo, je to pravda, že člověk, když má třeba like u toho videa nebo u nějakého příspěvku, tak najednou prostě si říkáš, je, ono někomu no, se to líbilo, někdo to ocenil. Není to někomu ukradený, má někdo to jo, dočet, někdo to dočet, jo, někdo jo. prostě si z toho něco třeba vzal a tím, že tam dal ten like nebo něco, tak vyjádřil vlastně ten souhlas. Což dřív třeba nešlo, ale řekla bych, že se to teda i přeceňuje, jo, že jako... Jo, určitě. Jo, že třeba... Ale já mám prostě za poslední ten týden takových zážitků jako hodně. To nebyl takový reprezentativní. No to jsme ani neříkal. Třeba s tou paní Sedláčkovou. Jo. Ne, s paní Sedláčkovou, jo, ale neříkal jsem ti ten. No tohle jsem ti říkám, já jsem ti to na schvál neřekl, protože jsi říkal, že to bude jasně. takový jako větší překvapko. No, tak, to je, tak jako, si já odpůrce soutěží jsem vlastně ovlivnil, díky tobě vznikla nová kategorie. Ano, ale hlavní podstatný je to, že se chytli další lidi a že tam je třeba 20 básniček. Tak, to je přesně ono. A já jsem tohleto chtěl jakoby říct všem ostatním, protože já to teďka hodně často slýchám, že a to přece nemá cenu a ten můj jeden hlas nic neznamená. No teď jsem chtěla říct, že i když jsi odpůrce soutěže, tak prostě jsi tam na to zareagoval. To znamená, že si myslím, že prostě má někdy, když na to člověk je naladěný a chce něco, tak prostě má zareagovat. Byť třeba jo. to je mimo pravidla, což byl ty, že jo? No přesně tak, no. A takže to mě udělalo velikou jako radost a myslím si, neříkám to proto, abych se nějak chlubil, ale abych no tím pozbudil ostatní. Ostatní, jo. jasně, když, že jako... Protože, já, proč vlastně to říkám, jo? A jako ještě, já nevím, ještě bych vnímala to, že třeba na Facebooku, jo, že někdy převažují ty negativní názory a že si myslím, že je dobrý, že když to, jako když to vnímáte negativně, tak se na to radši vykašlat nějaký komentář. A když to vnímáte pozitivně, tak to napsat, jo? Mm-hmm. Zpátky k paní Sedláčkový, tohle to mě krásně nahrála. Ani já to nic netuše, jo? Přesně tak, a vidíš, a to je krásný právě. Jo, ale ne, já to tak vnímám, prostě když jo. někdo naštve, řeknu si, to je úplně debilní, tak to prostě nechám bejt, jo? Protože proč se s tím stresovat a zase vylejvat si zlost a naštvat další, prostě to podle mě nemá cenu. Ale když je to pozitivní, tak to dát najevo. Jo, ale... Já to umím dát jen tím lajkem nebo označením, jo? Já hrozně nerada píšu nějaký komentáře. Jo, jasně. Neumím to. No, ale to se zase vracíme obloukem třeba k distanční výuce, že vlastně třeba lidi, kteří reagovali, tak to byly třeba, já nevím, třeba dálkaři, kteří už někde učili a vědí, jaký to je, jo, když jo, se ti jo. jako... Ano, učili se mi lepší dálkaři než deňáci. Jo. A prostě oni vědí, jaký to je. Já taky vím, jaký to je, když tomu lektorovi nikdo neodpovídá, tak mu prostě odpovím, i když třeba Na dvůr, no. Jo, a to je kam? To je doprava. Jo, takže jasně, jo, ale dneska jsem hrozně ukecený a zpět ty paní Sedláčkovi. No. A ona právě napsala takovou, jakoby, ona totiž dělala... Nukybu. No to taky, ale dělala v
Žena In se to myslím jmenuje, ženský nějaký takový časopis a internetový magazín asi. A jo, myslíš tam ty zásady takový? A ona mě poslala takový nějaký zásady, který, tak. Tak a tečka? Ne, dobrý. Jo. Tak, poslala mě nějaký zásady, který jako se dají univerzálně aplikovat právě na tyhle ty komentáře. A jedna z nich je, že diskuze je taková většinou, jaký je první komentář. To znamená, jo, když to video někomu se nelíbí, nebo prostě má nějaký špatný den a napíše tam, že to stálo za nic úplně, jo, tak, to, tak to je... už pak se to jakoby všechno strhne tím směrem. A není to teda žádná vaše jako chyba, jo? Ale prostě je to o tom, že tam přišel první ten šťoura. Jo? No a paní Sedláčková právě byla tak hrozně hodná, že mě poslala těch zásad asi 10. A já no ty teda... jsou úžasný, ty jsem četla, ano, ty jsi mi odkryl a ty jsou fakt bezvadný. No, jak... A já to teď sepisuju a bude z toho článek, prostě, který vám by mohl pomoct třeba. No, tak to no, je celý. Protože to bylo... No jasně, a zase to byl pozitivní komentář paní Sedláčkové. No jasně, no, který mě poslala taky jako až na základě nějaký naší diskuze, jo, protože možná by se k tomu třeba sama ani neodhodlala, já jsem jako říkal, že by to bylo super, takže zdravíme i paní Sedláčkovou. A to je vlastně asi tak jako všechno k těmhle těm pozitivním věcem. Ne. To ne. Ne, no, tak. To by nemohlo být všechno. Ne, je opravdu těch pozitivních věcí se stalo jako strašně moc za ten týden a bylo to jako fajn. Ale jedna věc je trošku jako hnula žlučí a tak jsem si řekl, že se k ní třeba dneska vyjádřím. A pak jsem si říkal, že ona vlastně souvisí s tématem vysvědčení, to je teďka jako aktuální téma, že jo? No bylo, no. Bylo. Nebo hodnocení. Hodnocení, jako, a vysvědčení a tak. A vlastně to i navazuje na ty soutěže. Takže téma vysvědčení? Hele, ani ne, to si myslím, že možná, že jsme poslední dva v republice, kdo k němu nic neřekl, jako mám takový pocit. A teď jsme přijeli, přátelé, na kostky. Takže, a to teda vůbec nevím, ale jestli to je kousek, no. To je jen kousek, a když půjdeš, jako... Takže já bych teďka mohl říct na plnou hubu, co si myslím o vysvědčení a o známkách, když jsme na těch kostkách. A co si myslím o novele školského zákona, bych mohl přidat, a ti bychom vůbec mohli ty lajky nahnat, jako ty palce dolů. Jo, myslíš ty palce dolů, to mě bereš teda, no dobrý, už jsme za kostkama. Tak dobrý, jo? Tak jsme to přežili, tak třeba jste něco Pravo. Slyšeli, třeba ne, já jsem nic důležitého neříkal. Já jsem si to, co mě namíchlo, no. Tak. A co tě teda namíchlo na vysvědčení? Ne, já jsem ještě, no jasně, teď se řeší vysvědčení a řeší se vlastně jakoby jeho význam pro učitelé a pro rodiče, pro děti. Je to takový dost náročný období, že prostě pro všechny zúčastněný, ale vždycky, ale ten rok ještě zvlášť. Ale já jsem chtěl říct jinou věc, že jsem si četl dneska takovou na Facebooku takovou reklamu, kterou oni to vůbec nemysleli zlé, jo. A tam bylo napsáno, že dobrý učitel rád učí. Dobré učitele baví učit, nebo něco takového. A nejlepšího učitele, nebo skvělého učitele baví se učit. Jo? Jako se dál vzdělávat. Jo. Což je jako něco, co mě namíchlo, se přiznám, protože, a jsem si 100% jistý, že oni to tak nemysleli, jo. Oni to mysleli jako pozitivně. A mě to namíchlo, protože já už jsem na to fakt přecitlivělej. Na to, jak se z toho učitelství, teďka sice se z ní stalo téma, ale ono se tam zavádí takový moresy jako ze soutěží krásy, bych řekl. A jako mě tohle to je úplně odporný a chtěl bych jako říct, že i ty dobrý učitelé se rádi učí. A že jako já rozhodně nejsem skvělý učitel, ale myslím si, že jsem dobrý učitel. A že 99% učitelů, který já osobně znám, anebo který jsem třeba někdy připravoval, tak jsou hodně dobrý. Jo. A že se to nemůže jako kategorizovat, že jen vynikající učitelé se rádi učí. No, mě to prostě strašně mrzí, že ty učitelé, že je to jako hrozný tlak na ty učitele, jako na výkon. No, jako jo. Víš co, já, tak víš, že jsme a ještě, se už promiň, o tom... A ještě, už jsme u těch soutěží, ještě řeknu tomu jednu věc, prostě jako jenom to zapadlo do mozaiky. Četl jsem dva články
o dvou učitelkách, to Global Teacher Prize a tak, jo. A v různých novinách o různých učitelkách, a titulky ti řeknu, jo. Jeden bylo, že druhá nebo oceněná učitelka v radí třeba něco v tom smyslu, jo. A to klobouk dolů před tou novinářkou, že to takhle napsala. Hmm. Prostě ona napsala oceněná učitelka v nějaký soutěži, jo. Hmm. A ten jeden byl nejlepší učitelka radí, pátrá radí informuje. Hmm. Jo, což jako znamená, že vyhrála nějakou soutěž tam třeba. Jo, nic proti těm učitelkám, nic proti těm soutěžím, jo, to vůbec ne, jo. Spíš proti dikci těch jakoby nadpisů a proti jakoby tohle, vnímání jo. Ty profese a proti tomu, že když někdo vyhraje soutěž, tak jako fakt není nejlepší. Tak jo. A teď si myslím, že pojedem takhle vpravo. Jo. Jo, takže jako chtěl jsem říct, že já znám strašně moc dobrých učitelů, kterých si nesmírně vážím. Nevím, jestli... A tak jo. Nějak se tam a to je jedno. A prostě tohle to mě přišlo takový jako ten tlak, jako musíte být nejlepší a dneska nejlepší učitel musí mít mentora a musí mít 10 kurzů a 20 certifikátů a trošku se nám někdy, jako bych řekl, jako vytrácí ten to gro. No to teď jsi mě teda jako chtěla skočit do řeči, ty jsi potřeboval doříct myšlenku, tak já jsem tu svou skoro zapomněla. No, rovně. Ale jo, já jsem chtěla říct, že prostě, já vím, že to je jako téma peníze a učitelé, jo, ale že ta profese, já ji vnímám fakt jako náročnou, jo, a sice jako nastupujou na relativně dobrou mzdu, ale ten posun tam není a mně pořád to nejde dohromady, že když někdo dělá nějakýho ekonoma nebo něco, že ten učitel je daleko důležitější pro tu společnost a to jeho ocenění. Ta vyhlídka za těch 40 let té práce je prostě, no není pozitivní. No. Jo, a já si to furt, jako, jo, tak někdo mi řekne, že jo, mluvila jsem s jednou kamarádkou, ředitelkou, říká, teď to není špatný. Říkám, no není, ale vem si jiný profese, vem si jejich posun a jako... Jo, tu důležitost třeba pro tu společnost, jo, no, jasně, jo já vnímám, že jo, samozřejmě lékaři a podobno, ale ty učitelé jsou strašně důležitý. A... No a teďka na ně nastoupíš a řekneš jim, hele, vy máte, já nevím, tolik a tolik a tamto a tohle. A možná, že teďka je i aktuální to, že učitelé jsou alergický, že teď mají ty prázdniny, no, jasně, se říká, no, jo, jako a teď mají tu Havaj, že jo, a no. Tak. A myslím si, že tohle je nejradikálnější video, jaký jsem kdy natočil. No ne, mně to prostě leží jo. V hlavě, že jako a. beru tu, jako tu účinnost toho povolání pro společnost a to ocenění, jo. No a ať chci nebo nechci, prostě ten učitel je na ocase, jo. Jasně. Jako není to špatný, je to dobrý na přežití, ale jako... Jo, ale ono to souvisí právě se s tím, co já jsem chtěl říct, aby to ono nevyznělo od země, že jsem nějaký hejter těch jako věcí a mentorů a všechno, to ne, vůbec ne. Já jsem chtěl prostě jako hlavně jako to sdělení mít, že když v tomhle tom všem, v této situaci, ten učitel podává takový výkon, bude dobrý, no tak si můžeme všichni pískat. A já teď něco jako řeknu, a když už dneska fakt do toho šiju, jo. Kdyby všichni doktoři byli dobrý, to znamená... No, teď do toho teda kdyby se jako v té Gaussově křivce pohybovali, tak já bych si pískal. Kdyby všichni, já nevím, kdo, mechanici byli dobrý, automechanici, jo, bylo by to skvělý, jo. A nemusí být všichni jako skvělý, vynikající. Vynikající. Nemusí být všichni jedničky, jo, ze všeho. A tak, takže já jsem chtěl jakoby říct, že vpravo. To jsou právě pro mě úžasný hrdinové ty učitelé, který jako jsou dobrý. No. A taky jsem vždycky říkal studentům, víte, my jsme v Hradci Králové, my nejsme na MIT. A kdybyste byli takový výkvět naší jako civilizace, tak ani já, ani vy tady nejsme. Jako my jsme v Hradci a
prostě víte co, my můžeme být jako dobrý. Jako hodně dobrý. Můžeme být. A jako, jako to je úplně super. Jo. No. Tak jo, vlastně nemám co bych k tomu víc řekl. Já taky ne. Takže užijte si prázdniny. Dobře našlápněte do prázdnin. Jo. Nebo chcete-li, tak já to nemám rád, jo, že se říká to řád. Já to chápu, proč to říkají. Chápu, proč to říkají ředitele. Užijte si tu řádnou dovolenou, ale víme, jak to je o ty dovolený, že jo? A to je vidět na těch Facebookách a na těch profesních skupinách, jak ty učitelé prostě furt tam jedou a furt něco vymýšlej a furt si fotěj a nevím něco. Tak super. A prostě to, že jste dobrý, to není nic špatného, to je naopak to je dobrý. Prostě, jo, to je... že jste dobrý, je prostě skvělý. Jo, přesně tak. Tak jo, mějte se hezky. Mějte se hezky, nashledanou.